Krásný den, vítejte v Křišťálové univerzitě. Dovolte, abych vám představila zakladatele Křišťálové univerzity, Ivanku Staněkovou. Ahoj, buď u nás vítána. A Zbyňka Pelikána. Ahoj, buď u nás vítán. Ahoj. Vy teď slavíte 10. výročí založení Křišťálové univerzity. Určitě jste to pěkně oslavili. Ano. Takové kulaté výročí. Vypadáte ještě rozjařeně. Povězte divákům, jak vlastně vaše univerzita vznikla a jak jste těch 10 let spolu strávili, určitě máte za sebou xx studentů. A teď už nových terapeutů a léčitelů, poradců. Je to tak, opravdu už to bude 10 let vlastně, co funguje naše škola. A vzniklo to vlastně tak, že původní záměr byl, aby lidi nemuseli obíhat různé festivaly a schánět nějaké informace nebo lektory, tak prostě tady Ivanka vlastně dostala nápad, že uděláme prostě to, že ty lektoři budou zastřešeni pod jednou organizací a název vlastně vyplynul potom Křišťálová univerzita, kde vlastně se teď máme 20 lektorů, kteří zde přednáší a vlastně ti lidé mají zde ucelený přehled o všech ezoterických oborech. Dám příklad třeba astrologie, numerologie, taroty, feng shui, automatická kresba, krystaloterapie. A je to vlastně, my máme v názvu Křišťálová univerzita, že je škola věku vodnáře pro každého. Že opravdu se může přijít každý, kdo prostě jako má zájem o tuto ezoteriku, že nemusí mít žádné původní vzdělání. Jako občas se mi lidi ptají, jako jestli můžou sem přijít třeba a nemají třeba gymnázium, tak jako říkám, že ne, že je to opravdu pro každého, kdo má zájem o tu ezoteriku. Takže zde přijde a opravdu mám zde 20 profesionálních lektorů, kteří vlastně jim dají všem těm lidem základy z toho celého spektra té ezoteriky. Ivanko, ty jsi pro univerzitu zhotovila její speciální nebo osobní mandalu? Ano, to je vlastně logo Křišťálové univerzity. No, to vzniklo asi trošku jinak. To vysná. Kdy vznikla ta mandala, pak vlastně mě napadlo, pak vznikla škola. Protože... Většinou to je obráceně. No, protože já vlastně od roku 2000 maluju mandaly a předtím jsem absolvovala plno seminářů a zasvěcení a různých takových aktivit. A v tom roce 2005-2006 mě napadlo, aby stejnou šanci měli i ostatní, ale aby to měli vlastně ucelený. Snažíme se, aby vlastně ty naši žáci prošli těma kurzama, ale aby se povznesli, aby povznesli to vědomí. Aby se prosvětlili jak ty křišťály, nebo jak, aby byly jak ty křišťály pevní a čistí. Já znám dobře, aspoň bych řekla dobře dvě mandalky a jedna krásnější z mýho pohledu, jedna krásnější než druhá. A ty jsi vytvořila určitě už možná tisícovku mandalek, viď? To víc. Ještě víc. Jako, když jsme to teďkom zprůměrovali, tak já nevím, 120 ročně. Mimo osobních mandal, který vlastně... Tohle jsou vlastně takzvané obecné mandaly nebo mandaly pro všechny, ale krom toho dělám ještě osobní mandaly. Ivanko, já jsem měla to štěstí od tebe dostat taky jednu osobní mandálku a musím přiznat, že mě nejenom dobíjela, ale i hodně sklidňovala, že jsem si dávala v noci pod polštář a že mě je prostě rychlejš uspala, než normálně usínám a přes den jsem si třeba dávala do kabelky, protože prostě mě nabíjela a prostě jsem si opravdu užívala tu mandálku. Můžeš prozradit divákům, jak takovou jednu mandálku vytváříš, osobní mandálku? Co se u toho děje za procesy, jestli se napojuješ na nějaký zdroj a na jaký zdroj a tak? Už ze zvyku vlastně si vytisknu numerologii, protože jsem absolventkou pana Baka školy, ale numerologii už dlouho nedělám, ale všem vlastně zákazníkům nebo klientům vytisknu tu numerologii. Můžu jim říct pár slov o té numerologii, včetně ještě inkreslím teda aurogram, čakry a vlastně přesto se můžu napojit, ale
já to v podstatě nepotřebuju, protože mně přijde to, co tý mandálce má být. Zkrátka to přijde. Částečně ty mandaly jsou udělané automatickou kresbou, částečně intuitivně, takže v té mandalce je to, co ten člověk vlastně teď má zpracovávat, co má žít, má mu pomáhat vlastně po té cestě životem, aby šel tím správným směrem. Takže můžou tu mandalku dávat si potom polštář, nosit jako talisman. Já můžu zpracovat i ty osobní mandalky vlastně v takovýchhle přívěscích ve stříbře, což je dělaný ručně, na tričko, jakkoliv. Takže ten klient vlastně má nejen ten originál k tomu zalamenovanou takovouhle kopii, ale může mít ještě jiný varianty vlastně těch mandalek. A dokonce vyrábíš i trička, viď? I s tričkem z osobní mandalu, to může mít na tričku, takže jak je libo. Jak to děláš s partnerskými mandalami? Vytváříš třeba jednu partnerskou pro oba dva? Dělala jsem to celou rodinu, pro 5 lidí, pro 4 lidi. Teď tam mám zakázku na firmu pro 4 partnery, kteří se dali dohromady v Liberci. Utvořili takový centrum krásný, ezoterický nebo takovýhle duchovní, takže se na ní těším, až ji namaluju. Já se přiznám, my si tvoje mandalky dokonce dáváme i do auta, protože ty vyrábíš mandalky na snížení spotřeby a na ochranu. Ochranný mandalky děláš taky ještě, že? Jo, zpracovala jsem vlastně různý druhy osobních ochranných znaků, včetně znaku, protože fandím volným energiím a fandím jinému způsobu života a vůbec tomu zdravějšímu způsobu života. Tak jsem vytvořila vlastně mandálku na snížení spotřeby energií vlastně pohonných hmot. Pak mám vlastně mandalu nebo ochranný znak na ochranu motorových vozidel nebo dopravních prostředků, to vypadá takhle, která je to samolepka, která se lepí do auta. A dál jsem dělala další ochranný znaky třeba na mikrovlnku, protože vyzařování mikrovlnek není vhodný. Můžu ukázat? To je za mnou taková hezká, bych neřekla, že je na mikrovlnku. Další, to byl vlastně první ochranný znak, jsem dělala na mobil, protože... Jo, to máme taky na mobile. Mobil, televize, počítač, internet, vše vlastně působí na toho člověka. Nedobře, čtyři. Mandalu na odrušení geopatogénních zón, tu tady nemám. Mandalu na čištění vody, tu tady mám. A tu jsem zpracovala jako ve všech možných variantách i jako podložku. Může se používat jako podskleničku s vodou, jako prostírání, protože to mám od velikosti nejmenší do A4, A3. Hodně to doporučuju do kočárku, protože vlastně ona harmonizuje i vnitřní vodu člověka. Takže to miminko nebo to děťátko vlastně je zharmonizované. No. To můžeme použít i u sebe do postele. Ano. No, jistě. Protože člověk je tvořen 70% z vody, že jo? Takže to vlastně harmonizuje celého člověka. Já se přiznám, já ji mám taky doma, já si dávám pod konev s vodou. Který mám různý polodrahokany, prostě kameny a tu mandalku máme pod ní, a aby nám to pěkně harmonizovalo, navibrovalo. Když se potom třeba to ověří kresbou čaker, tak to je hned vidět, že vlastně ta mandala pracuje. Já si to dovedu ověřit, že si to vlastně nakreslím. No. Ty vyrábíš i pro děti hry. Já tady vezmu jedno pexeso.
Ukážu na kameru. No, zatím jsem vytvořila... Výborná věc na prázdniny, teď začínáme prázdniny. Tak... Zatím jsem vytvořila dva druhy. Připravuju vlastně pekseso a mandala radosti. Tohle jsou mandaly harmonie a mandaly lásky. Jelikož pro mě český národ hodně znamená jeho minulost, budoucnost i současnost, tak vlastně jsem vytvořila, nebo pracuju už od roku 2004-2005 na mandalách, kdy jsem začínala vlastně mandalama s energií Karla IV. Korunovačních klenotů Karlštejna. Takže vlastně tohle jsou originály korunovačních, to je energie korunovačních klenotů. Tohle je vlastně energie kaple svatého kříže na Karlštejně. Tohle je Karlštejn jako tokový, energie grálu vlastně jako Karlštejna. Proto to Karel IV. Vlastně stvořil nebo stvořil Karlštejn jako grál. Zpracovala jsem i českou hymnu Kde domov můj. A tohle jsou jako začátky té práce na českém národě. Tady mám Vyšehrad. Jinak tamhle ten šanon je plný vlastně mandal dělaný pro celý český národ, kdy vlastně dělám mandaly k slunovratu, rovnodennosti, když se otvírá nějaká vesmírná brána, tak vlastně mám vytvořený mandaly. A jelikož máme takovou skupinu, která pracuje pro český národ, tak vlastně na každý setkání zpracovávám novou mandalku. Zbinku, prosím tě, podej mi, to je mandalka na minulé setkání, kdy jsme pracovali v květnu. To je velice pozitivní. No a to mě právě nedá, abych se nezeptala, když ty vlastně tu mandalku jakoby zakresluješ nebo prostě navrhuješ, tak určitě u toho přijímáš i informace o tom, jak to vypadá v současné době, nebo o nějakém nebezpečí, nebo naopak, o nějakých změnách. Jak to teď vypadá s Českou republikou energeticky podle tebe, nebo prostě podle toho, jak to ty cítíš a vnímáš? Jak se to vybíjí ty poslední roky, jak to vypadá letos v roce 2015? Jak jsme na tom? No, já si myslím, že jako zajásala jsem, když jsem viděla tu květnovou mandalu. Protože to je tak něco pozitivního. Je krásná, je překrásná. Ta poslední, co jsem dělala, jsem ji sebou nevzala, je zajímavá tím, že od začátku tohohle roku jsem okolo mandal malovala bílý kruh. A na tu poslední mandalu, kterou jsme teď završili, vlastně to naše sezení před prázdninama, ta mandala má zlatý kruh okolo tady nemám. Zkrátka mi připadá jako ta bílá, že byl Duch Svatý, a ta zlatá, že už je vlastně ochrana Stvořitele. Tak jakoby český národ byl pod ochranou už trošku vyšší, než to bylo tady. Všimli jste si, jak letos všechno extrémně kvetlo. My jsme denně zčesávali z auta vrstvu pilu. To jsem v životě nezažila. To, nejsem tady zase tak dlouho na tom světě, ale pak jsem to nikdy nezažila. A jak všechno tolik kvetlo a ta příroda, co ptáčku, prostě je slyšet. To neznám takový tak tolik zpěvů. Všimli jste si toho? Úplně úžasně. Vy jste vlastně zakresla do té mandalky, jo? Ale jestli... Že to bylo intenzivnější to jaro. Mnohem. No, taky tady je to vidět v těch mandalách, že jo? Já jsem s pejskem chodíme na takovou nádhernou louku, kde já říkám, že je raj na zemi, kde je všecko vlastně volný a všude byly ty jabloně. A já jsem potom začala kreslit vlastně kvetoucí jabloně a
teď kvetly šípky, takže vlastně mám plno mandal s přírodou, s kytičkama, s matkou zemí, beruškama, broučkama. Takže... Co je poprvé letos? Kdy jsi... No, tady vlastně jsou ty jabloňové květy. Taky ty mandalky si vlastně dříve nemanovala. A to vlastně ty názvy koupání v lásce, boží přítomnost, boží takovou stvoření. Nádra. Takže všecko jako... Chceš s tím teda vyjádřit, že ta přítomnost toho světla je od tohoto roku nebo poslední dobou silnější než předtím? Nebo ta energie té planety Země, té matky Země je výrazněji cítit? Jako rozhodně. Jako je tady cítit ta vlastně matka Země nebo bohyně. Bohyně, kdy vlastně teď jsem kreslila mandalu moudrost velké bohyně. Moc ráda ukážu. A vlastně jsem dodělávala i mandalu, kdy jsem malovala mandalu z Glastonbury, z Avalonu. A má to stejný barvy, to je z loňského roku, ale dodělala jsem ji ještě teď, kdy je opravdu ta velká bohyně, nebo ta energie velké bohyně cítit tady ve všem. Jakou ty máš svoji nejoblíbenější mandalku? Jestli teda se to dá takhle vůbec říct, protože mě připadá jedna je krásnější než druhá. Ale jestli ty máš... To je těžké. No, to věřím. Já teď osobně jako se mnou rezonuje tohle mandala. To je jako úplně... Příchod jinak... velké matky. No, to je jako... Jinak třeba... První, tady to byla nejsilnější první, že jo? Hodně. To je mandala Otec u nás. Se starších mandal. Tady jsem dělala panu Marii. Co se týče školy, tak jsem vytvořila vlastně logo každého předmětu. Vzala jsem na ukázku aspoň síla tarotu. Jinak jsem dělala vlastně mandalky s energiemi různých civilizací. Tohle je vlastně Machu Picchu. Nová Atlantida. Tohle je taky napojený na Atlantidu, ale to už je vlastně návrat zlatého města, vlastně atlantského. Tady mám třeba horu Kailas, což je Šambala. Zkoušela jsem dělat i stopové prvky a vitamíny. Tohle je křemík. Stříbro, to je energie z koloidního zlata. Takže vlastně s těma dle mandalama se může pracovat vlastně jako s vitamínama. Na té jemnohnotné úrovni vlastně můžeme jako, dodávat. Jakože to stahuje do jídla, do pití, to vše. Do nápojů, tu energii. Jinak nedávno mi jedna zákaznice inspirovala, chtěla oživit si byt obrázkami Feng Shui. Tak jsem vytvořila vlastně pro všechny sektory obrázky. Aspoň ukážu, tohle je vlastně mandala středu. Ve všech časopisech, co jsem viděla, tak vlastně je ten střed zlatý, ale já ho cítila jako že to má být země. Tak ukážu další. Tohle je severozápad vlastně. Tohle jsou vlastně pomocníci. A mám zkrátka zpracované všechny ty sektory. Ty zpracováváš nebo tu vytváříš i mandaly pro souhvězdí, viď? Třeba kdo se narodil ve souhvězdí Raka, nebo teda ve znamení Raka, nebo souhvězdí Labutě a tak. Tak to všechno taky zpracováváš, viď? Mám je zpracovaný. Ivanko, já jsem se tě na začátku měla zeptat obráceně. Je nějaká mandalka na nějaké téma, kterou si ještě nevytvořila? To možná by bylo lepší, protože to je tolik krásných mandal na tolik témat. Je vůbec nějaký téma, který nepokrýváš? No, to nevím. To třeba nějaký můžeš zadat.
Ale... To přichází pořád, že jo? Každý den přichází nějaká nová inspirace. Takže prostě každý den je prostě něco, nějaká energie, která je potřeba nakreslit, takže... Já cítím, že něco potřeba dotáhnout do konce. Kdysi dávno jsme pracovali, vlastně napojovali se na Tuaregy, tak jsem malovala vlastně energii o tamtud. Teď mi přišla zase informace, že se mám podívat televizi na film s Tuaregama. Já říkám, tak zase po 5 letech Tuaregové se ozvali. Takže jestli budu zase něco zpracovávat s nima. Uvidím. Ty vlastně maluješ každý, nebo každý druhý den vytvoříš jednu mandálku. No, ale jako já na těch mandalách pracuju jako dlouhodobě třeba. Jo, na pokračování. Kdy vlastně, tu tady nemám tu, zrovna tu bohyni, ale ta je dělaná asi po 3 měsíci. Vlastně nejdřív byla ve světlých barvách, pak tmavší, pak tmavší, pak zezelenala. Jo, takže vlastně jakoby tam byl ten vývoj, nebo pracovala jsem s vědomím, nebo ten vývoj na té mandale je vidět. Jo, některý udělám naraz, ale některý třeba tohle je země koruny české, naplnění poslání českého národa. Takže tahle mandala je taky dělána tak jako na pokračování v určitých cyklech. To tam vlastně je, to jsem dělala 2 měsíce. To je opravdu krásná, překrásná. Já to říkám totiž proto, že neznám tvořivější autorku nebo tvořivějšího človíčka, který dokáže za tak krátkou dobu vytvořit tolik mandal. Co se týče mandal, si prostě naprosto velký unikát. Tohle je letošní rok. Když jsme se bavili o dětech a že vlastně se blíží prázdniny a že jsi zhotovila 3 druhý Pexesa, tak tam jsem si všimla jedný, to je hra, viď? Tyhle desky. No, to je úžasná hra Líla, kterou vlastně text zpracovala Katka Posoldová a požádala mi vlastně, abych vytvořila hrací desku, kterou jsem vlastně namalovala automatickou kresbou. A vlastně každé to políčko, po kterých se postupuje, vlastně je dělaný tak, že na té jemnohmotné úrovni si každý hráč odžívá ještě ty energie. Takže ta hra nejen vlastně přináší poznání, kdy vlastně způsobem hry, jak postupujeme po těch políčkách, vidíme vlastně, kde děláme chyby, nebo kde jsme dobří, nebo jak na tom vůbec jsme. Můžeme vlastně tu hru používat místo tarotu, kdy se zeptáme na nějakou otázku a způsobem hry, jak postupujeme po těch políčkách, vlastně ta hra nám ukáže, jak na tom jsme. Čili pomocí hracích kostek, takových těch klasických, s šesti políčkama. Mhm. Hází se kostkou a používá se nějaký osobní předmět. Prstínek, kamínek, přívěsek. A tím přívěskem vlastně po těch políčkách postupuje. Je k tomu právě ta knížka, kterou Katka Posoldová sepsala. Je jednoduchá, přehledná, stručná. Každý políčko je tam vysvětlený. Na vrch té knížky se malovala vlastně Aruna Čálu, je to svatá indická hora. Zde je i fotka té hory a vlastně energie té mandaly. Vlastně je v té hora taky. Můžou tuhle hru hrát i děti? No, v obchodech je hra podobná, podle ní dělaná, jmenuje se Žížalky. Mm-hmm. Takže děti ji můžou hrát v té podobě, anebo i v tohle, protože vlastně děti postupují tak, že šípy je nosejí nahoru a hadi je snědí a spolknou, zase nesou dolů. Takže pro dospělí je poznání a pro děti je hra. Může to hrát jeden člověk sám se sebou a může to hrát vlastně celá skupina. A je dobrý vlastně tu hru hrát s plným nasazením, bych řekla. Že je inteligentní, že je napojená na zdroj. On je to vlastně způsobem takový jemný proces, veď? Když člověk si začne hrát tu hru, tak vlastně dostává se do určitého procesu. Tam vidím nejenom zábava, ale vidím tam i očista.
emoční úroveň a tak dále, k tomu samozřejmě texty. No, že to je i takový ta hra je 2000 let stará. Tak teď se určitě diváci ptají, kde to můžou zakoupit, nebo jak se s tím nejenom hrám, ale k tvým mandalkám dostanou. Máme stránky. Teď vlastně zpracováváme nový internetový obchod, který se buduje, takže bude, ale zatím vlastně ty www mandaly Ivany Stoněkové fungují s překlikem vlastně na ten obchod. Takže tam se dozvědí všecko. A když někdo chce osobní mandalku, musí se asi ozvat tobě, že? Určitě, za narození jako a tak. Osobně. Nebo tričko, nebo přívěšek osobní. Všecko. Jinak v tom internetovém chodě by mělo být všecko. Mm-hmm. Protože já ty mandaly vlastně zpracovávám v plno velikostech od vlastně rámovaných 15 na 15 až do velikosti metr na metr, takže dá se různě. Ty máš teda na internetu většinu svých mandalek, když si divák vybere nějakou mandalku, která ho oslovuje, která se mu líbí tematicky i graficky, může si objednat třeba i přívěšek? No, určitě. Můžeš si vybrat svoji mandalku, která se mu líbí a že mu z toho děláš přívěšek nebo tričku nebo co? Já mám zlatnici. Je to vlastně ve stříbře dělaný přívěsky, takže všechno vlastně je ruční práce. Takže máme dva druhy. Jedny ty tlustý a jedny tenký. Ty jsou lehčí trošku pro denní nošení. Můžeme se teď na sekundu vrátit ještě k vaší univerzitě. My jsme teda vzpomenuli, že teda máte 10leté výročí a určitě byla oslova velká a pěkná. Zbyňku, je něco, co jsme zapomněli sdělit divákům o univerzitě, kde se nachází? Kolik vůbec pojme žáků, jsou to 3 ročníky, že jo, tak kolik pojme žáků, začínáte od září a jestli mají šanci se ještě dostat k vám do univerzity. Diváky, kteří budou mít zájem, můžete se podívat na naše stránky, vyplnit si přihlášku a poslat ji. Jinak škola je v Praze, na Chodově, na Jižním městě. Je to teda jeden víkend, sobota, neděle, jeden víkend v měsíci. A teď první ročník začne 3. října. Kde ještě teď říkám, ještě volná místa jsou, takže stačí vyplnit přihlášku, poslat ji mailem na naše stránky a my obratem odpovíme a budeme se těšit na každého, kdo bude mít zájem o naši školičku. Já sama jsem u vás učila, u vás v univerzitě a musím teda říct, že ten rozdíl mezi prvním a třetím ročníkem je obrovský, že to je opravdu potěšující vidět, jak ty vaši žáci kvetou, jak rostou a jak se otevírají. Že? Že by jeden neřekl, že za rok, za dva se můžou tolik jako proměnit, protože prostě ta duchovní a duševní potrava, kterou tam dostávají, je opravdu výživná. Ano, je to znát, je to vidět, když prostě si podíváš na ty fotky, co jsou z toho prvního ročníku a potom z toho třetího ročníku je tam vidět velký posun na těch lidech, jak na sebe pracují a vlastně v tom duchovním směru, jak prostě udělali velký krok dopředu. No a vlastně po těch 3 letech vlastně ty lidi, když končí, tak se tam vždycky udělá taková dobrá parta, že pak se neradi loučíme. Třeba teď bylo 31. května, jsme měli závěrečné vlastně rozlučku, poslední zvonění bylo, kdy končili absolventi 3. ročníku, takže na tom závěrečném setkání prostě padlo i pár slziček, že prostě jako, když se fakt jsme se loučili jako jedna velká rodina, tak si myslím, že to splní ten účel a prostě lidi jsou rádi. No a ještě jednu důležitou věc jsem zapomněl říct, že děláme i v létě letní tábory, kde vlastně máme týdenní vlastně jakoby setkání těch všech ročníků, kde vlastně jsme týden v Orlických horách a tam vlastně si procvičujeme, co vlastně jsme se naučili, že jo, a děláme tam i výlety různé, po horách chodíme, a pak chodíme do Rokle, kde je vlastně poutní místo, kde vlastně je křížová cesta s velice silným energetickým vyzařováním, takže to je vlastně i spojení vlastně to učiva i v praxi, takže takhle to funguje. Alžběta se mě ptala, co nemám namalovaný, jo?
Rokoli nemám. Rokoli, no, vidíš to. Energie tohoto poutního místa ještě nemám namalovaný. Tam je poutní místo, to je vlastně mariánské poutní místo, Rokole. No, tam máš něco dohánět, no, víš? Ano, a je tam výborná voda, tam je studánka, kde prostě je voda, která obsahuje koloidní stříbro. Takže tam se sjíždějí lidi z široka daleka, z kanistry, a opravdu je tam někdy i fronta, opravdu ta voda má... To jsou věci teda. Zázračné účinky. Máme tady netradiční rozloučení s diváky. Zbyněk ukazuje mandalu na... Nové vedení pro planetu Zemi. To je krása. A co to znamená nové vedení pro planetu Zemi? Já tam vidím ženu. Že by konečně někdo měl přijít na tu Zemi, nebo ujmout se vedení, aby ta Země byla tou, čím má být. Tohle mandalu právě jsem dělala vlastně už asi 4 nebo 5 měsíců a nejdřív vlastně byla v bílém, všechno bylo bílý, pak to začalo zelenat a zlátnout. Takže tohle mandala vlastně je to ten vývoj, který se tady od jara děl. To teda můžu potvrdit. On na mě připomíná, že to je jak pozemská, tak nebeská matka, velká matka. Bytost? Propojení všeho ze vším. A tady je vidět ta zlatá barva, která vlastně tykom přišla během toho měsíce na tu Zemi. Protože původně ta mandala byla bílá. Jakože ta boží ochrana? Boží přítomnost? Já si myslím, že jo, že už konečně. Aspoň v to chci věřit. Napodobně. Takže to je to nejkrásnější rozloučení, jaké tady můžeme přednést. Lepší život na planetě Zemi. No, to určitě. Já vám děkuji za to, že jste přišli. Přeji vám hodně, hodně síly, radosti z vašeho tvoření a úspěchu a radosti i vašich žáků v univerzitě. Prostě mějte se co nejlíp. A určitě se ještě někdy setkáme. Děkujeme. Takže my taky děkujeme za pozvání do studia a budeme se těšit někdy příště zase.